Televize Nova uvádí Stolečku prostři se. Byl jednou jeden velmi chudý vdovec. Podle pohádky bratří Grimmů. A ten měl tři syny, se kterými žil společně pod jednou střechou. Ne tady ten. Přece... Dobré ráno, Gecy. I tobě jme. Gec Klopštok. Jeho nejstarší syn byl Jokl. Prostřední se jmenoval Emil. A nejmladšímu ze tří bratrů říkali... Maxi! A nazdar, Lotte! Co tam děláš? Já... Cvičím tu! Lotte, tak co je? Při pohledu na Lotte zapomněl Max na všechno. Dokonce úplně zapomněl, že vylezl na strom, aby jí natrhal kytičku jmelí. Lotte. Že má vlastně domů přinést čerstvě nadojené kozí mléko a že je hlavně na čase slézt ze stromu na zem. Vždycky já. Maxi, kde máš to mlíko? Hned to bude. Ta koza byla Berta a měla velice zlou povahu, což do té doby moc nikdo nevěděl. O ne. Maxi, to mlíko. Ach bože, on ho rozlil. Je mi to líto. To nic, to se může stát každému. Jen Maxovi, pořád se mu něco stává. Tak my už půjdeme. Děti, není to pro mě lehké vás pustit. Táto, to my přece víme. A ty pojď za mnou. To je možná na dlouhou dobu tvůj poslední štulec. Tak se tedy oba starší bratři vydali do světa, aby se vyučili nějakému řemeslu. Přeju hodně štěstí. Táto, proč taky nemůžu jít do světa? Už tím zase začínáš. Taky bych mohl něco dělat. Učit se vydělat peníze. Ty? Ano. Přece víš, že si nic nepřeju víc, než trochu poznat svět. Vždyť ty ani nedokážeš podojit kozu. Jestli chceš poznat svět, tak vezmi Bertu a jdi s ní na louku u potoka. Už nejsem žádné dítě. Cítím, že na mě čekají velké věci. Dobrodružství cizí země. Zvládl bych přeplout 6 oceánů, bojovat s piráty a nakonec... Nyní jich 7. Co? Těch oceánů je 7, ne 6. Vím, že je jich 7. A někteří tvrdí, že 8. Ale já nezůstanu pryč navždycky. A proč chceš vlastně pryč? Protože jsem muž. A ti prostě chodí do světa, aby ho poznali. Proč se takhle šklebíš? Vždyť jsi starý jako já. A kdybys byl muž, pak já bych už byla žena. Co znamená to, kdybys byl muž? Já už jsem muž. Lotte! Já už musím. Jsem jako sud, přešla mě chuť. Dobře. Jestli se vážně vydáš do světa, tak se sem zase někdy vrátíš, nebo ne? Jasně, slibuji. Třeba stačí jen 5 oceánů. Nebo 3. No? Udělal jsi dnes všechno správně? A jak by ne? Není tak těžké nechat kozu nažrat. A Berta je naprosto sytá. Z čeho mám být sytá? Neměla jsem se kde pást a hlavně jsem nemohla vůbec nikdy žrát. Ne. Co to tu plácáš? Mám hlad. Maxi. Ona lže. Nemůžu ti svěřit ani jednoduché věci. Ale ona tam žrala. Mám hlad. Mám.
Ty opravdu nejsi k ničemu. Ty věříš koze víc než mě. Plížíš se z domu jako nějaký zloděj. A co mám dělat, když klidně věříš koze víc než mě? Proč by měla koza lhát? Protože já říkám pravdu. Ale když budeš sám, tak v té cizině zahyneš. Tak já ti dokážu pravý opak. Tak jdi. Ale vrať se teprve tehdy, až něco dokážeš. Ani o den dřív. Jdeš? Už teď? Myslela jsem, že bude chvíli trvat, než spadu. Slíbil jsem ti, že se zase vrátím. A to taky udělám. Počkej. Moc toho není. Díky. Aby si nezapomněl. Zapomenout na tebe, to se nestane. Nikdy. Tak se náš Max vydal do světa. Poprvé v životě se ocitl někde úplně sám a hlavně daleko od svého domova. Zůstal tu sám a je moc daleko. Je tam někdo? Kdo je tam? Jsi třeba... Jsi vlk, nebo medvěd, nebo nějaký duch? Asi bych se měl radši obrátit. Jsi pes. Kde věříš? Pojď sem, ty psisko. Až si tě najdu, tak tě pořádně spráskám. Mě nikdo do ruky kousat nebude. Kde věříš? Pojď sem, ty potvoro. Zatracený čoklož. To bylo ofus. Proč tu děláš takový rámus? Přejeme ti krásné dobré ráno. Co jste zač? Otázka zní, kdo jsi ty?
Tohle je totiž náš les. A kdo tím lesem prochází, musí za to zaplatit. To jsou naše pravidla. A ten, kdo je poruší, bude mít potíž. Vy... Tak vy jste lupiči. No. Lupič, tak ošklivé slovo. My jsme obchodníci. Já ale nic nemám, jsem chudý pocestný. A co máš v tom ranci? Tam nic není. Vážně. Přísahal bych, že to tu voní. Po klobáskách. Jo. Já nic necítím. Já bych ti rád nabídl obchod. Jako mě? Ano. Chtěl bych koupit tvůj ranec. A co za něj dostanu? Řekněme svůj život. Správně. My dostaneme ranec, ty zůstaneš živej. To je celkem férová nabídka. Támhle! Vy pitomci, chyťte ho! Dělám ten spěch, urozený pane! Utečte do bezpečí, rychle! Já se nebojím ničeho a nikoho! Zdravím tě, partner. Dej nám ten svůj ranec. Pusťte toho pejska. Tak, to není dobrý nápad. Kdo nám zaručí, že to myslíš vážně? Jasně. Ty mi dáš ten ranec a já ti dám čokla. Moje čestné slovo. Čestné slovo? Máš mé slovo obchodníka. Aha. Počkat. Všechno si rozdělíme. Ale na tři stejné díly. Už se nemusíš bát, pejsku. To byl můj žaludek. Mám hrozný hlad. Já vím, že i ty. Kam to zas běžíš? Udělej místo. Je skoláč. Koláč. Ti se maj, co? Myslím, že je borůvkovej. Tak pejsku, co to děláš? No, kdo pak jsi? No? Kdo jsi? Stůj! Vrať se sem! Tak stůj! Ty jeden! Můj krásný koláč. Tak upečeš nový. Už nemáme vejce. Ne, to je krádež. A my nejsme zloději, ty malý lupič. Tak ti budu říkat. Jo, za trest. Lupič. Co myslíš, lupiči? Vezmeme si malý kousíček? Ne. Víš, to se nesmí dělat. Jinak nejsme lepší než ti lupiči v lese. Je... mi velmi líto, že vás můj kamarád okradl. Tady. Můj pes není tak zlý. Má jen hlad, to je všechno. Prosím, nezlobte se na nás. Co na to mám říct? Na sferanu. Stůj, počkej. Kdo pak jsi? Max. To ti tak kručí v žaludku, Maxi? Kdo udělá něco takového, je dobrý člověk. Pojď. Posaď se a sněz si kousek koláče. Myslíte to vážně? To se chci taky zeptat. Myslím. A co můj lupič? Kde je lupič? Ne, lupič to je ten můj pes. Pes taky něco dostane. Ne, ten koláč ne. Neboj se. Lupiči, pojď. To je ten nejlepší koláč, jaký jsem kdy jedl. No ty nejsi zdejší. Ne. Jdu do světa, abych se vyučil řemeslu. Nejsi na to trochu moc mladý? Teď mluvíte jako táta. Ale jsem silný a pilný. A chtěl bych se něčemu vyučit.
A jaké řemeslo chceš umět? O tom jsem ještě nepřemýšlel. Protože jsi moc mladý. Co třeba být krejčím, jako můj muž? Krejčí? Ano. No a proč ne? To se mi bude líbit. Sice ti nemůžeme platit, ale... Ani floka. Sami nic nemáme, jen dluhy. Ale mohl bys u nás bydlet a jíst. Tak to moc rád. Lupiči, slyšel se, jaké mám štěstí? Já budu krejčí. A tak Maxovi najednou začal zcela nový život. Naučit se ovládat krejčovské řemeslo bylo mnohem těžší, než si Max naivně představoval. A nejen on musel být hodně trpělivý. Zkusit to znovu. Zkus to znovu. Tady. Zkus to znovu. Tady. Já vím. Zkusím to znovu. Tak co, dělá pokroky? Ten kluk je naprostý nešika. Max je moc dobrý chlapec. Ale nikdy nebude dobrý krejčí. A zatímco se Max poctivě snažil vyučit krejčovskému řemeslu, jeho starší bratr Jukl se právě učil řemeslu truhlář. Hotovo. Má první židle. Tak se na ni podíváme. Řekl jsem, udělej židli, nebo udělej houpací židli? Židli. Tak si to udělej znovu. Také Emil, jejich třetí bratr, který zakotvil u mlynáře, to měl zpočátku těžké. Tak, prosím. Hoch, děláme mouku nebo maltu? Mouku. Pamatuj si, dobrá mouka je tak jemná, že se lehce odfoukne z talíře, dokonce i za úplného bezvětří. Takže zkus to znovu. Tak uplynul jeden celý rok, ve kterém se naši tři bratři poctivě snažili vyučit svému řemeslu. Tady je. Lotte, pojď sem. Tady sedlák Štáler by moc rád oženil Johana. No už je na čase, blahopřeju. No a s kým? Lotte, od té doby, co umřel táta, nám tu práce přerůstá přes hlavu. Takže je tedy na nejvýš rozumné, když ty a já? Johan... Já si ho mám vzít? Ano, znáte se přece od dětství. A máme mnohem víc polí než vy. Uzavřete tak skvělý obchod. Jo, tak obchod. Ano. Ale lidi se musí milovat. Já tě budu milovat klidně. Láska přijde sama od sebe. Mě se taky nikdo neptal. Já s ní promluvím. Ať to netrvá dlouho, kluk mladší nebude. Naše dohoda platí. Lotte, pochop mě přece. Jak mi to můžeš udělat? Johan možná není mužem tvých snů, ale on a jeho otec nám pomůžou. Já nechci dalšího muže, mám přece Maxe. Zapomeň na toho nuzáka, když tu máš pána. Kdo ví, jestli se ti vrátí? On mi to slíbil. Ne, Johan je pilný a může nám dost pomoct. A tím to prostě končí. Ty si vezmeš Johana! Když se Max přece jen jednou naučil pořádně zacházet s jehlou a taky kouskem nitě, ušil jednoho krásného dne svoje první kalhoty. Hotovo! Tak, lupiči, jak se ti líbí? Co to je, Maxi? Pokud vím, tak jsi měl ušít takovéhle kalhoty, ne? Jo, připouštím, že vypadají trochu jinak. Jinak?
tyhle se těmhle ani trochu nepodobají. Kdo by si tohle oblíkl? Já neznám vůbec nikoho, komu by hned ten tvůj pytel nespadl na zem. Proti tomu spadnutí to něco mám. Co se děje? Takhle to s tím klukem dál nepůjde. A co to jako má být? To je můj vynález. Říkám tomu držáky kalhot. Tak. A teď už nepadají. No, tak jak se vám líbí? Už jsem s moudrostí u konce. Možná měl můj táta pravdu. Nejsem vůbec k ničemu. S takovou jít domů nemůžu. A už nikdy neuvidím Lotte. Ach, chlupiči. Dobrý den, otče Klopštoku. Víte něco o Maxovi? Ne, nevím. Co pak je? Vypadáte smutně. Proč bych měl mít dobrou náladu? Co je Max pryč, jsem tu pořád s Bertou sám. Možná jsem neměl být tak přísný. Jen proto, že Bertu pořádně nenakrmil. Předtím, než odešel? Ano. Ale on ji nakrmil pořádně. Co to říkáš? Berta venku žrala celou tu dobu. Ale to není možné. Ona sama to řekla. Jsem jako sud, přešla mě chuť. Ale tak Max všechno dělal pořádně. Vždyť to byl jenom špás. Tebe jsem měl potrestat. No já ti dám. Neměla jsem se kde pást. Pojď sem. Zmizni, ty potvoro. Prolhaná. Klid se. Už tě nechci vidět. Max se vrátí domů. Čím jsi si tak jistá? On mi to slíbil. Přijíždí pán. Určitě chce svoje peníze. My žádné nemáme. Rozprostři naše nejlepší látky, zkusit s ním promluvit. Vítejte, urozený pane. Čím vám můžeme posloužit? To vy dobře víte. Zaplaťte své dluhy, nebo opusťte můj dům. Prosím, dejte nám trochu víc času. Čas? Měli jste času dost a má trpělivost je u konce. Vaše věci si vezmeme na uhrazení dluhu, co u mě máte. Klinci, ale... kunci. Ale prosím, zaplatíme vám hned, jak budeme moct. To už říkáte 2 roky. Děláme všechno, co můžeme, pane. Ne, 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 tohle ne, tohle co ne, to prosím. Děje? On mi to nechce to vydat. Není, to nic není urozený, pane. Co pak to je? Nejde to otevřít. Ano. Je to nějaký kus dřeva? Ano. Ano, nic to není, je to jenom bezcenný kus dřeva, ano. Moc stará památka na mého otce. Tak to dej do povozu. Ne. Možná byste potřeboval jedny zcela nové kalhoty. Tyhle už jsou úplně ošoupané a taky vám tak dobře nesedí. Můj muž má nějaké, co vám budou sedět. No dobře, jestli tam pro mě má pěkné kalhoty, tak se možná nechám ještě dnes přemluvit. Hinci a kunci, počkejte tam ještě chvilku. Děkuju, vzácný pane, jistě toho nebudete litovat. A co, když mu nepadnou žádné z těch mých kalhot? To musí. Ne, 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 tyhle mi taky nesedí. Tady se pořád nadouvají a táhnou. A kromě toho mi pořád padají. Padajících kalhot mám opravdu dost. Já to chápu, ale vy nejste žádný obyčejný muž. Vy máte... Ano. Jak bych to řekl? Vy máte... Co mám? Velice výjimečné boky. A máte kalhoty na ty moje velice výjimečné boky? Samozřejmě, že máme. Máme je nebo ne? Jo, máme. Ale kde? Kde? Hned mi přineste kalhoty, které mi padnou, nebo budou mý muži pokračovat. Jistě, že pane, pokračujte. Zkuste si tyhle.
Ne, ne, ty ne, zbláznil ses, ty nejsou pro vás ty pravé. Ne, na hřbě, ne. Chci si ty kaloty vyzkoušet. No ovšem, pane, tady, ve skutečnosti to je moc výjimečný kus oblečení. To pravé pro tak výjimečného muže jako vy. Je to dost levná látka. To je jen vzorek. Samozřejmě, že pro vás ty kalhoty ušijeme jen z těch nejdražších látek. Poslyš, ty jsi ztratil rozum? Přece mu nemůžeš nabízet tu věc z držáky, ty... Nech ho v klidu. No to snad ne. No ne, no to je neuvěřitelné, no tedy... Já jsem to věděl. A jsme ztraceni. Ovšem tyhle kalhoty... Nezlobte se, drahý pane. Já se na vás zlobím. Ty jste mi měl dát hned. To jsou ty nejpohodlnější kalhoty, které jsem kdy měl. Podívejte, všechno pasuje. A nepadají mi. Díky tady tomu. To jsou držáky na kalhoty. A pěkně je drží. Ušijete mi troje. Ne, patery, a vůbec desatery takové kalhoty. Všechny z různých vzácných látek. Přesně tak. Tyhle si už nechám. Zadržte. Odneste to všechno zpátky. No tak, honem. Báječné. Nic mě netáhne. Za týden přijedu, abych si vyzvedl nové kalhoty. Samozřejmě, urozený pane. Max a Krejčí se hned vrhli do práce a šili jedny kalhoty za druhý. A když přišel konec týdne, tak měli... Hotovo! Urozený pán je tady a nepřijel sám. Vítejte, urozený pane. Tito pánové chtějí také tyhle kače. Rozhodně, ale i s těmi šlemy. Omlouvám se, ale co myslíte tím tyhle katě? No, co asi, kalhoty. Správně, dobrá ženo. Ve městě se říká katě místo kalhoty a šle místo držáky. Všude, kdekoliv se objevím, se mě lidé ptají, kde jsem ten neobyčejný oděv získal. Brzy bude vaše katě nosit celý svět. Díky. Tedy dohodnuto. První neděli v květnu bude svatba. Takže za 2 týdny. A vy vystrojíte veselku. Domluveno. Kdy to řeknete dceři? Asi první neděli v květnu, hned ráno. Ve svatební den. Mhm. Max se vrací. Ale Max neměl vůbec čas myslet na svoji Lotte. Měl totiž s Krejčím najednou tolik práce, že někdy museli pracovat ve dne v noci, aby to zvládli. Zdálo se, že jejich nové kalhoty chce naprosto celý svět. Kdyby mě teď táta viděl, určitě by byl na mě pyšný. Ale to je... Ta už by mě nepovažovala za chlapce, ale za muže. Nemůžu se dočkat, až ji uvidím. Jak se jí daří? Jak se vede Joklovi a Emilovi. Tolik mi to chybí. Jokl se mezi tím vyučil svému řemeslu a stal se z něj dobrý truhář. Ano, tahle skříň je tak dobrá, že bych ji neuměl udělat líp. Už tě víc nenaučím. Takže se naše cesty rozejdou. A protože jsem nikdy neměl tak dobrého tovaryše jako jsi ty, chci ti na rozloučenou věnovat něco výjimečného. To není nutné. Pojď se mnou. To je ono. Tento stoleček bude teď jen tvůj. Děkuju. To je skvělé. Opravdu chci říct, aspoň se nedá ztratit, jako kdybyste mi dal...
váček se zlaťáky nebo tak něco. Já vím, co si myslíš. Úplně normální stolet, jakých jsou tisíce. Ale tady tenhle je jedinečný. Sleduj. Stolečku prostřiz. Jak jste to udělal? Teď žasneš, co? Dokážeš to taky. Jen řekni, stolečku prostři se. A funguje to po každé. Ale ano, můžeš třeba říct, stolečku křtepelky. A vy mi chcete ten stoleček dát? Jistě, jsi mladý a pilný a měl bys ho mít, ale teď se najíme, než ty křtepelky vychladnou. Děkuju vám. Moc krát vám děkuju. A Emil mezi tím dokázal umlít tu nejlepší a nejjemnější mouku v celé zemi. Stal se z tebe moc dobrý mlynář. Jsem na tebe hrdý. No jo, ten oslík mi pomáhal. Jo, je to podivuhodné zvíře. Chci ti ho věnovat na rozloučenou. A to je hezké. To můžu jet a nemusím chodit pěšky. Tenhle osel chlapče umí víc, než jen tahat náklad a vozit lidi. No a co ještě umí? Zpívat? Zaspívat si už musíš sám, ale dávej pozor. Oslíku otřes se, oslíku zatřes se, abrakadabra! Zlato? Pozor! Někdy přijde i na šup. A vy mi chcete toho oslíka dát? Má tě rád. A byl jsi na něj hodný. Takže jdi. A zacházej s ním dál jako s přítelem. Tak na to se spolehněte. Naučil ses ode mě všechno, co já umím. A těmi svými kalhotami si z nás udělal boháče. Mohli jsme zaplatit dluhy a dům teď patří nám. A ještě nám toho hodně zbylo. Tohle je pro tebe. To je přece moc. Ne, ne, v pořádku. A tady máš trochu jídla na cestu. A je tam i borůvkový koláč. A jelikož si nám přirostl k srdci, jako bys byl náš syn, tak jsme se rozhodli dát ti něco výjimečného. Co je tam uvnitř? Obušku z pytle ven. Obušku do pytle. Kdykoliv by tě chtěl někdo zbít nebo ti ukřivdit, tak jednoduše řekneš obušku z pytle ven. Obušku do pytle. Obušku z pytle ven. Obušku do pytle. Teď patří tobě. To je ale dárek. A děkuju za všechno. Jsme na tebe pyšní. Ano. Ano. Během své cesty domů procházel Jokl kolem hostince. Pojď domů. Byl z toho putování unavený, tak hledal postel na noc. Hostinčky, přines mi čván vína. Ženo, čvánek vína. Hned to bude. O! A kdo chtěl to víno? No já. Pitíčko jako křivý. Zase dřiněný. Co si to myslíš? Hostinský, nemáte na noc volný pokoj. Zeptej se, ženy. Máte 2 tolary? Ano, tady. A co chcete k jídlu? Díky, nic. Cestoval jsem celý den a jsem unavený. Radši si půjdu lehnout. A pokoje jsou tam nahoře. 3. dveře vlevo. Děkuju.
Tady něco nehraje. Jistě má sebou vlastní jídlo. Tak, milý stolečku, co to dneska zase bude? Dám si pečené kuře s bramborem a fazolemi. Stolečku, prostři se. Ah, výborně. Ale víš ty co? Možná by nebylo špatné pivo. Podívej se na to. Stolečku, prostře se. Díky. To jsou přece kousla. Já ten jeho stoleček musím mít. Jsi ten stoleček? Jo. Výborně. Já mám hlad. Tak si ho necháme prostřít. Jo. Stolečku. Promiňte. My už máme zavřeno. Já bych potřeboval pokoj na noc. Dobře vám zaplatím. Ale chceme to předem. Já mám peníze venku, u svého osla. Hned budu tady. Můžu dát osla do stáje? Jestli za to můžeš zaplatit, klidně. Jak to, že mám peníze u osla? Oslíku otřese, oslíku zatřese a brakadabra. Osla, který pšouká zlaťáky. Jo. Co, kdo? Ten náš nový host. Zlaťáky? Jo. Vyměň toho osla za našeho. Koukni tvé svatební šaty. Nechceš si je zkusit? Až poznáš mého tátu. Lotte, bude se ti líbit. Jo, já vím, že už jsem to říkal 100krát, ale uvidíš, že mám pravdu. No, koho pak tu mám? Zdravíme tě, partnere. Asi bych se moc mýlil, kdybych tady nepoznal čerstvě pečený borůvkový koláč. Já nic necítím. Vždyť znáš naše pravidla. Ty si necháš život? My zase tvůj ranec. A tentokrát žádné hlouposti. Co to máš na zádech? Myslím, že to byste nechtěli vědět. Ale jestliže chceme. No tak kapni božskou, ale rychle. Jak myslíte? Obušku vylez ven. Klacku vylez z vaku. Cože to? Lupiči, pojď! Co myslíš, že bude? Rychle ven z vaku! No tak, klacku! Klacku, vylez ven! Stačí! Vy dva, ke mně! A ty, naval pytel, nebo střelím! Já taky! Pytel, no jasně! Obušku z pytle ven! Oh!
Dobrý muži, dejte prosím slepci malou almužnu. No tak, to už mi stačilo. Dejte mi mou hůl. Vraťte mi zpátky mou hůl. Obušku do pytle. Pane. Páni, to je ale vysoko. Určitě už toho máte dost? Jo. Oslíku, otřes se. Oslíku, zatřes se. No tak co je, už nemáš sílu? No dobře, tak já přijdu zase večer. Stolečku, šunku, síry, vejce, špek, prostřice. Ten oslík je zlatý poklad. Bohužel mu došly síly. Hostinská, kde vězíte? Dostanu tu snídani. Mám velký hlad. Jokle. Emile. Člověče. Poslyš, ty se taky vracíš domů? Ano, jsem mlynář. A ty? Jsem truhlář. Vyprávěj. Dobře, ale nejdřív se najíme. To bych rád, ale tady nic není. Asi je to tak lepší. Co říkáš na tohle? Sedneme si venku a dostaneš nejlepší snídani svého života, ano? Tak jo, ale kde ji chceš sehnat? Vydrž. Co třeba? Vajíčka? Mm-hmm. Špek? Mm-hmm. Klobásu, sýr, chleba? Mm-hmm. Ovoce a trochu mléka k tomu? No tak jo, ale kde to všechno chceš vzít? To hned uvidíš. Budeš kulit oči, Emile. Jedna a dvě. A teď dávej dobrý pozor. Stolečku. Maxi! Maxi! Jo, to je Emile! Co pak tady děláš? Vydal jsem se do světa. Já jsem teď krejčí. Ty ses vydal do světa? Prcku, pojď sem. Jokle! Emile! Maxi! Tak náš prcek je krejčí. Já jsem vymyslel ty kalhoty, co máte. Jo. A tohle mi dal můj mistr jako poděkování. A co je tam uvnitř? No, obušek ze dřeva. No. Všechno nám to povyprávíš u snídaně. Musel si na mistra udělat velký dojem. Teď dávejte pozor. Stolečku, prostři se. Moment. Stolečku, prostři se. Co se má stát? Hned. Stolečku, prostři se. Já tomu nerozumím. Zřejmě jsem jediný, kdo tady dostal od svého mistra něco opravdu potřebného. Můžu vám dát kousek borůvkového koláče? Připraveni? Oslíku, otřes se, oslíku, zatřes se. Abrakadabra. Abrakadabra. Abrakadabra, ty osle. Člověče, co má to zvíře dělat? Tak moment. Tohle není můj osel. Ten můj nemá černou nohu. Teď, když to říkáš, tohle není můj stoleček. Někdo ho musel vyměnit. To mohl provést jen ten hostinský a jeho manželka. Počkejte, my si vás podáme. Já vám s tím pomůžu. Ty? Ne, díky, prcku. Je milý to, jdou jenom chlapi, ty počkej tady. No jasně, jako vždycky. Haló, hostinský? Pojďte sem, musíme s vámi mluvit. Co je to tady za rámus? Kde je můj osel? A to je z mého stolečku. Něco takového vy neumíte. Okradli jste nás. A kdyby to tak bylo? Co s tím chcete dělat, ne? Tak, chlapci, já teď budu počítat do tří a vy zmizíte. Jedna. Vy jste zloděj. Dva. Tak snadno se zahnat nedáme. A tři. Tohle je argument. No to bych řekla. Venku je stejně mnohem lepší vzduch. Jo. Tady je v něm dost olova.
Já vám můžu pomoct dostat ten stoleček a osla zpátky. Prcku, mě teď opravdu není do smíchu. Dejte mi jednu noc. Maxi, neudělej hloupost. Co tam chceš dělat? Lupiči, pojď! Nemá žádnou výchovu. Měl jsem takového. Musí se na ně tvrdě. Tak co to bude? Chci něco k jídlu. Třeba pečení. A taky pokoj na noc. Co nožičky? Třeba. Ne. Posaďte se! Už chápu. To je ten chlap, co tě tenkrát honil v lese. Pláčeš? Ne. Lotte. Já vím, že to pro tebe není snadné. Ale mysli taky na to, jak se nám dobře povede, až budeš Johanovou ženou. Mně se dobře nepovede. Prosím, obřekni tu svatbu. To už nemůžu. Ty jsi za mě dostala od Štálera peníze? Z něčeho přece musíme žít. Předtím jsme taky žili. Já nemusím mít klobásy a šum. Ty nemáš ani ponětí. Kdybych si peníze nevzala, už bychom dávno přišli o hospodářství. Dítě, celý život jsem nic neměla, tak bych chtěla, aby se ti vedlo líp. A proto mě zítra provdáš za vesnického blba. Ty víš, že ta svatba je zítra? Ano. A já na ní nepůjdu. Ale ano, půjdeš. Tak dobrý, jídlo jsem tu ještě nejedl. Řeknu to kuchaři. Hadovo? Jsem jako sud. Přešla mě chuť. A teď si chci odpočinout. Ale řekněte, je ten váš dům bezpečný? Jak to myslíte? Tady v tom pytli mám velmi drahocenný předmět. A bojím se lupičů. Nemějte strach, cizinče. Jste tu s pokladem v bezpečí, jako v matčině lůně. To jo. Váš pokoj je nahoře, třetí dveře vlevo. Klidně si lehněte a odpočiňte. Obušku z pytle ven. Tak co, jsi spokojený?
moc hezky. Obušku do pytle. A nebo nemáte dost? Ne. Máme. Ne. Tak mějte slitování. Prosím, se mnou bude dát mluvit, když hned vrátíte mým bratrům osla a stoleček. Všechno. Všechno. Ten osel je ve staré spíši. No a stoleček, ten stojí v kuchyni. Prosím. Mějte slitování. Tak dobře. A zlato, které jste z osla vymámili, my samozřejmě taky vrátíme. Jo. Ne. Ano. Obušku z pytle. Ne. Prosím vás, nechte ho tam. Ne. Všechno vám vrátíme. Jen nechte ten obušek v pytli. Berto, si to vážně ty? Je mi to tak líto. Prosím, odpust mi. Sice jsi mi provedla moc ošklivou věc, ale bez tebe bych možná nikdy nenašel odvahu odejít z domova. Uzavřeme mír. Ano. Je pryč. Co? Já jsem ji zamkla v pokoji, ale vidíte. Kam mohla jít? To bych rád věděl. Budeme muset zrušit svatbu. Co teď uděláme? No, musíme ji hledat. Ano, přiveď koně a pacholky, utíkej. Ano, tati. Pojď, půjdeme. To není možné. Je to můj osel. Ano! A to je můj stoleček? Ano! Jak jsi to udělal? To je moc dlouhý příběh. Ty jsi velký hrdina. Ani nevím, jak ti mám poděkovat. Jednoduše, už mi neříkejte prcku. Slibuju, prcku. Kde se tady vzala Berta? To je hodně dlouhá historie. náš Johan. A vyfešákovaný. Já se dnes žením. Blahopřeju. Ale nevěsta je pryč. Která je ta šťastná? No Lotte. Nevížela tudy? Ne. Jakhle? Otče. Emile, děti! Maxi. Odpust mi. Odpust, že jsem té koze věřil víc než tobě. Děti, to je nejšťastnější den v životě. Říkejte, co jste prožili? Jak se vám vedlo v tom velikém světě? A každý ze synů vyprávěl otci svůj dlouhý příběh. A jak se dá očekávat, ten po celou tu dobu nevycházel z údivu. Vážně, a kdyby nebylo Maxe, tak jsme přišli domů s prázdnýma rukama. To nic. Maxi, ve chlévě stojí košík plný jablek. Doneseš ho, prosím? Jistě. Au! Lotte? Maxi! Myslel jsem, že už tě neuvidím. Ty jsi strašně moc dostý. Ty jsi mnohem krásnější. Já jsem strach, že se na mě zapomněl a nikdy se nevrátíš. Pomyslel. Ne. Můj největší poklad byl pořád tady tohle. Kromě toho, co jsem ti slíbil, že se zase vrátím. Přišel jsem moc pozdě. Ty se vdáváš? Ano. Ale ne za Johana, za tebe. Za mě. Ale nabídku snad dělá muž. A? Ty jsi tu schoval, Lotte. Jak jsi to myslel? Já jsem ji přijal. Jako děvečku?
Myslím, že spíš jako snachu. Do toho mám snad taky co mluvit. Co teprv já? Chci zpět peníze. Už z nich skoro nic nemám. Mají se moc rádi. Nic se nedá dělat. Ale ano, dá. Pojďte sem. Počkej, Stálere. Pojďme tu věc řešit v klidu. Otče? Tady. Koukni, zda je to dost na tvoje výlohy. Tím je dluh spacený. Pojďeme. A co já? Vezmeš si třeba Waltraut. Ta není tak hezká jako Lotte a je moc hloupá. Tak to se k sobě hodíte. Lotte Glockenbachová, chceš se stát mou ženou? Ano, Maximiliane Klopštoku. To chci. Tak já už půjdu. A děkuju, že si mojí Lotte ušetřil, Johana. Ime? Bude hezké, když zůstaneš. No, Lotte se mnou nebude chtít mluvit. To není kvůli Lotte. Ale kvůli mně. Kvůli tobě? Zůstaň to. Co je to s nimi? To je v rodině. Jak jsem cvičil na strumě? Aby ne. Tenkrát jsem ti tam chtěl natrhat jmelí. Aha. Údajně se můžou pod větvičkou jmelí lidi políbit. Vážně? Jo. V českém znění. Vojtěch Hájek, Jakub Sajc, Filip Jančík, Nikola Votočková, Jan Škvor, Jaroslav Kaňkovský, Daniel Dítě, Jaromír Meduna, Hana Krtičková, Eva Miláčková a další. Překlad Tomáš Studený, zvuk Tomáš Zíha, produkce Martin Kot, Hana Haladová, dialogy Petra Polcrová, režie českého znění Martin Těšitel. České znění ve studiu Barrandov v roce 2009 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Tady náš příběh končí. A nový začíná. A ano. No a jestli neumřeli, pak tam žijí ještě dodnes.